Ahoj děti, dnes jsme na straně nadepsané 5, plná hvězdička, pokračujeme druhým cvičením, které otevírám a vy samostatně přečtete, i když trošku delší zadání. Tak to zkuste, já chvíli počkám. Aha, slyšel jsem, že jste přečetli. Přečti nebo čti. Utvoř otázky a odpovědi, počítej a napiš. Tak jdeme číst. Máma má pět korun, máma kupuje modrého draka za korunu. Přečetli jsme a teď ta otázka. Hmm, já si myslím, že by, jsme, že by nás mohlo zajímat, kolik té mamince zbylo korun. Tak, Máma má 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 pět korun, 1, 2, 3, 4, 5 korun v peněžence, anebo 1, 2, 3, 2, 5, nebo tady v měšci. Zapíšu, že máma má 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 pět korun, tady píšu 5 korun, a teďka kupuje, to znamená, že z té peněženky nebo z toho měšce bude něco platit, budou tam ty peníze, no jasně, ubývat. Takže bez, píšu znamínko minus, bez kolika, no bez ceny toho draka. Ten drak stojí korunu. Takže tady takhle škrtneme korunu, bez jedné, no a teďka nás zajímá výsledek tohoto příkladu, protože to je, kolik mamince zůstalo. 5 bez, jedné, bez jedné rovná se 1, 2, 3, 4, rovná se 4. Tak, mamince zůstaly po nákupu toho draka čtyři koruny. A teďka v měšci. No, tady má jenom jednu korunu. Když by zaplatila dvou korunu, ještě by jí museli vracet, tak radši a tím dá jenom takhle jednu korunu a dvě a dvě rovná se čtyři. Dobře, takže mamince zůstaly čtyři koruny a to máme tu první úlohu. Ještě jednu? Tak ještě jednu společně. Tak, nejdříve číst. Ála má pět korun, Ála kupuje zeleného draka, ale nevím, kolik stojí. Tak kolik ale zůstane po nákupu peněz? Ála má pět korun, pět korun, pět korun, zapíši do příkladu a bude kupovat, takže bez, píšu minus, ale kolik stojí tenhle ten, no, to se musím podívat tady nahoru, jo, ten stojí, tady to máme 4, 4 koruny, takže minus 4 bez 4 rovná se a teďka Jedna koruna za draka, druhá koruna za draka, třetí koruna za draka. Čtvrtá koruna za draka, pět bez čtyř rovná se. Tady je jedna koruna. Takže ale zůstala jedna koruna a ještě to zaplatíme tady v tom měšci. Čtyři koruny. No, tak to musím vzít ty dvou koruny. Dvě a dvě. A tady jí zbyla jedna koruna. Dobrý. Tak, to máme druhou úlohu a tu třetí asi myslím, že zvládnete samostatně. Tak se do toho prosím puste, přerušte si video. Tak, hotovo, nejdřív jste přečetli. Pepa má čtyři koruny, Pepa kupuje tohodle zeleného draka, co vypadá jako čtverec. Takže čtyři koruny má, ale vy jste nejdřív utovořili otázku, že jo, kolik Pepovi zůstalo po nákupu koru. Takže má ty čtyři koruny, kupuje, budeme ubírat, ale kolik stojí tenhle drak? Tak jste se podívali tady nahoru do obchodu a ten stojí tři koruny. Takže bez tří rovná se... Mohli jste si pomoci tady v peněžence a už jste viděli, že čtyři bez tří rovná je se jedna. Nezapomněli jste na odpověď. Pepovi zůstala jedna koruna a ještě jste to mohli vyřešit tady. Takže tři koruny. No, to zaplatím jednou dvou korunou a jednou korunou. Tak, pro jistotu ještě tady řešení. Jo, a tady to ještě vyřešili jiným způsobem, takhle. Zaškrtli tyhle dvě mince, ty také dávají tři koruny. Takže kdo má tohle řešení? Má to dobře. Kdo má tohle řešení? Má to taky dobře. Tak, další úloha na, na nakupování. Zvládli jsme to? Já si myslím, že ano. Takže vzhůru do obchodu.